mezi. Konečný cíl naší cesty, ať se stále hudba bude. Dnes jsme se a příště možná, zase jinde budeme vám hrát. Nyní je čas, odcházíme, tak netrpělivý sál. A všichni! Poslední pár okamžiků, než ti tady zaduní, než se vyjde tajemniště, které zatím sní. Poslední pár okamžiků, světlo v sále začíná, že se podí do svých svýmu, koncert začíná. Možná zase jinde budeme vám.